Postřehy Zuzany Zachové. Ježiš, nechtu. Co je? A nebo tady gejša. Gejša je velice agresivní zvířátko. Buď ráda, budeš v televizi dneska na Nově. V televizních novinách. A i ty ale. A Zuzi Šinklín. Tak času. Žalud zas žere. Asi. Natoč to dohodný. Řekni nám, kolik jede dneska autobus. Kolik končíme? Tady 14. Dobrý, už máš. popcorn, danoš. Hej Kingu, netrop tady. Já budu profesionální kameraman. Tady vidíme Ježiš, přestaň už. holky z dlouhých videí. Kristina z rychlých prachů. Už bych to stopnul.